Vyjít do ulic a načerpat vánoční atmosféru, to vše bylo cílem vánočního zpívání u obecního stromu v Lhovci. Zpívání je každoroční předvánoční tradici okolních obcí. V Lhovci však letošní čtvrtá adventní neděle patřila také slavnostnímu odkrytí Betléma, jehož část dokonce i oživla. Jak dlouho se řezbářství věnujete? A řezbářstvu se věnujem asi takých 10, možno 14 roků vlastně od střední školy, co jsem začal chodit na střední školu. Je to váš koníček nebo se tím živíte? Je to můj koníček, ale někdy se s tím aj živím. Kde jste čerpal inspiraci na tady ten krásný betlém a jak vůbec vznikla ta myšlenka vytvořit betlém pro Hlohovec? Z myšlenku došel pan starosta Hlohovca a inspiraci jsem čerpal z vlastní tvorby a z zachovalých nějakých těch proporcí soch, jaké by měly být v betlémě. Jak dlouho trvá, než se takové sousoší vlastně vyrobí? Cca tak je to nějaké 3-4 týdny. Jakou metodu používáte řezbářství? Takže základ je vlastně motorová pila, vyreže se na hrubo a potom finál jsou dláta alebo brúsení. Tady je použitá metoda motorová pila, dláto. Program se opravdu vydařil. Patřil vánočním písním v podání jak dětí ze souboru Lohovčánek, tak i hlohoveckým ženám a mužákům v doprovodu cymbálové muziky Kamenica. Čaj pro děti, svařené víno pro dospělé a také cukroví bylo pro návštěvníky samozřejmostí. Dnešní setkání jsme pojali tak, aby se vlastně místní setkali před těmi Vánocema, aby se naladili, jo, máme Zlatou neděli, tak aby si to užili, společně si povykládali. V programu tu máme vystoupení místních dětí, mužáků i žen, takže jako celkem pestré. No a zásadní je celkem dneska, že jsme odhalili betlém, jo, celkem asi úspěch, vypadá moc krásně. Já tímto děkuji vlastně řezbáři, který se to postaral, jo, z firmy Františka Drobliče. Ruční lidové umělecké práce již neodmyslitelně patří k vánočním jarmarkům. Lidí zabývajících se tímto uměním je však poskrovnu a tak obce jsou rády za jejich účast na jarmarcích. Jedním z těchto vzácných lidí je i paní Zina Juřicová, výrobce postaviček z kukuřičného šustí. Jak dlouho trvá vytvořit takový betlémek? No, ono je to trošku složitější v tom, že ten materiál se musí napřed připravit, takže potom, když se sebere to šustí, tak se musí vyprát, potom vybělit a potom vlastně uchovat jakoby na zimu nebo na tu práci už v tom sušeném stavu a přebrané jenom ty listy, které se k tomuto hodí. A třeba u tohoto betlému, tak nejprve je potřeba slepit chaloupku a potom se vytváří postavičky. Dělá se to všechno vlastně, jak jsem říkala, za mokra, takže ona ta práce se nedá moc urychlit, protože vlastně až to zaschne, tak to získá jakoby tu trvalou podobu a pak teprve se to dotváří, to znamená, dávají se tam třeba vlasy nebo se to různě zdobí. Takže taková ta obligátní otázka, kolik uděláte figurek nebo kolik trvá jedna, tak ono je to jedno, jestli dělám jednu nebo pět, protože to vlastně tím, že to musím nechat do dalšího dne vysušit, tak já si vlastně udělám napřed třeba ty hlavičky, ruky a až to mám připravené, tak potom jakoby tu figurku kompletuju a vlastně ta práce vyhotovit jakoby ten korpus té figurky, to je ten nejkratší úsek. Nejdelší je příprava materiálu a potom to dokončování. Vánoční čas má být časem pohody, klidu a setkávání rodin, čas rozzářených dětských očí. Tímto bych chtěl popřát všem místním, ale i přespolním hezké svátky vánoční, aby se užili v pohodě, v klidu, v kruhu rodinném i s přáteli. Je potřeba se uvolnit a zapomenout na práci, na stres, takže užívejte.